den. Nyní začíná prezentace programu Peakon Planner. Jedná se o základní volnou verzi. Po spuštění programu vidíte pracovní prostředí, všechno je česky a ovládání je tady z horní lišty, která vlastně se skládá z jednotlivých záložek, ve kterých jsou potom panely z povely. Nahrajeme demonstrační soubor, který se nahraje do dvou pracovních oken. Vlevo máme pohled zhora a vpravo potom pohled perspektivní. Každý z pracovních pohledů můžeme zvětšit do maximální velikosti touto ikonkou a jak z pohledu zhora, tak i v perspektivě můžeme měnit velikosti otáčením kolečka myši. Při stisknutí pravého tlačítka myši se provádí posun a v perspektivě se otáčení provádí stisknutím pravého kolečka myši. Tak to zatím stačí, ukončím.